Pěkné odpoledne všem. A teď v následujících asi 30 minutách tady budu já. Moje jméno je Jana Leitnerová. Nějakou dobu už se živím contentem, ať už je to copywriting na weby, ať už je to content na sociální sítě, tak nějaký PR-ko. Ještě nedávno jsem byla na volné noze, teď zase čerstvě jsem v agentuře. A o čem tady budu dneska mluvit? Moje téma, pro které jste hlasovali, za což teda děkuju, mluvte jako firma nebo ne. Dneska spousta lidí školí, mně se to taky týká, taky školím firmy, jakým způsobem mluvit na sociálních sítích, aby z toho něco měli, aby si splnili svoje cíle, které po sociálních sítích chcou a podobně. No, ale dneska to vezmu trošku z jiné strany, protože samozřejmě vy, pokud nějakým způsobem už komunikujete jako firma, tak víte, co ta firma potřebuje komunikovat. Problém sociálních sítí dneska je, že zatím teda hlavně Facebooku, že klesá organický dosah. Takže vy, pokud chcete dostat nějaký příspěvky a nechcete si za ně platit co nejvíce lidem, tak tam musíte mít vybudovanou komunitu. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz v průběhu přednášky, tak klidně zvedněte ruku a ptejte se. A za každý dotaz je tady mám připravený bonbony. Jsou karamelový, jsou ovocný, jsou teda ruský, tak pokud máte někdo problém s ruskýma produktama, tak se omlouvám. Ale jsou moc dobrý a nejsou otrávený. Takže pokud někdo budete mít dotaz, tak můžete za to dostat i bonbon, když budete chtít. No a jinak na Twitteru mě najdete tady pod tímhletím nickem, takže klidně se ptejte i na Twitteru. A na dotazy můžu zodpovědět i později. Takže jdeme na to. Tohle je strašně pěkná otázka, ze kterou jakoby se setkávám velice často, třeba když jdu, nebo když jsem dřív chodila na nějaké konzultace do firem, které chtěly nějakým způsobem pracovat se sociálními sítěmi nebo celkově se sociálními médiemi. A oni vždycky říkali, no a musíme tomu jako rozumět, musíme to znát? Tak jako odpověď je asi docela jasná, že jo? Protože pokud chcete tam splňovat nějaké cíle, tak prostě musíte. A pak zaznívají takové ty tři úžasné argumenty. Teď je to přece úplně jednoduché, zvládne to kdokoliv a tohle to se mi strašně líbí, tak to jako poslouchám docela často, no vždyť jenom sem tam něco postneme. No jenom, že oni potom zjistí, jako, že jim to nefunguje, tenhle ten jejich jako krásný systém a vypadají takhle. No a pak jako chodí s tím problémem, no že co s tím, my máme prostě Facebook a máme Twitter a máme Instagram a vůbec jako nevíme, co s tím dělat a nám to jako nefunguje a ono je to jako špatně. No jako čekají, že přijde prostě nějaká superhrdinka, která jim to jako všechno zachrání. Že to vlastně bude stát jenom ty peníze a žádnou práci. Tak úplně co první řešíme, co na Facebooku zabere. Co vůbec mají dělat, kromě těch svých úžasných prodejních postů, že mají úžasnou slevu na ponožky a nebo na deštníky a podobně, tak jak vůbec s tou komunitou pracovat, co jim tam dávat. Ne, to ještě není ono. Já tam mám 10 nějakých takových jakoby příkladů, které si osvědčili u mě z praxe. Neberte to jako nějakých 10 pravidel, které když budete splňovat, tak prostě to bude úplně boží a budete mít už úžasný organický dosah a nebudete muset dát ani korunu do nějakých podporovaných příspěvků. Takže pokud vás napadne během těch 10 prostě cokoliv jiného, tak se hlašte a dostanete taky za to nějakou sladkou odměnu. Ruský bonbony moc na free fotobankách nejsou, tak jsem musela využít teda jenom fotku. Takže když mi dáte nějaké tipy, tak dostanete bonbon. Úplně první jsou vůbec jakoby vaši lidé. Tohle to je reálná slečna, která dělá PR pro Rekola, sedí i tady v sále, takže můžete si nevypadá teda opět teďka přesně takhle, má na sobě brýle. Pokud máte člověka, Aničko, prosím tě, stoupni si. Je to moc šikovná slečna, umí krásně psát, tak kdybyste někdo potřebovali nějakého dobrýho copywritera nebo contentiáka, tak můžu doporučit. Chcete ty lidi, které máte ve firmě, chcete je vůbec ukázat a chcou ty lidi být ukázaní? Problém je, ono se dneska říká, puste ty lidi prostě do zákulisí. No jo, jenomže když vám prostě na recepci sedí paní, která v životě s Facebookem nedělala, nerada se fotí, nemáte třeba jako problémy, když třeba dáváte dohromady na webu takovou tu sekci náš tým, což je jako hrozně oblíbená, tam strašně ráda se chodím dívat, kdo zatím vlastně stojí. A dost často tam jsou třeba jenom tři lidi, nějací jako
na focení ředitele a podobně. Vůbec jako pokud ty lidi, pokud ty vaši lidi z firmy nebo vaši zaměstnanci nechtějí být ukázání, tak je do toho nenuďte. Nejenom, že to nebude fungovat, navíc oni se za to můžou docela i stydět a vaší značce to rozhodně v komunikaci nepomůže. Tohle je jako poměrně jasný, pokud se vám to podaří jako dostat do jednoho nějakého obsahu, tak jako je to sice jako strašně fajn a ono se říká, jako, že sex hrozně prodává. Jo. Jenomže souvisí to vůbec jako s vaší firmou, s vaším produktem, pokud zrovna nejste růžový slon a nemáte prostě sex shop na internetu, tak jako proč? Proč komunikovat? Za prvý sexistický prasátečko, už jsem taky byla zapojená v projektu, který tohoto málem vyhrál, takže opravdu to nedělejte. Přátelství. Mluvte se svými fanoušky, jako by to byli vaši kamarádi. Úplně jeden jednoduchý důvod. Vy po nich prostě chcete, aby si něco od vás koupili a aby jako vám dali strašně moc dat o svém životě. Oni to možná ani jako nechtějí, jo, ale ten Facebook to tak dělá. No a teď si vezměte, komu se svěříte, když máte nějaký problém nebo z něčeho se těšíte. Komu to řeknete? Řeknete to firmě nebo to řeknete svým kamarádům? Když naopak vám třeba někdo doporučí restauraci, tak vezmete si spíš jakoby referenci úplně od cizího člověka anebo od někoho, koho znáte, máte ho rádi. Tak samozřejmě, pokud jako budete se chovat jako kamarádi, bude to zase lepší. Využívat tragické situace je dneska strašně moderní. Samozřejmě ano, jako politujte, ale pokud to prodáváte, když se zase vrátím třeba k ponožkám, tak jako komentovat pát letadla nebo něco podobného, to už je jako hyenismus. A co pozor, nikdy nevyužívejte cizí smrti. Jako vlastní klidně, jako to jako zase proč ne. Ale je to rok, že jo, co Iveta Bartošová spáchala sebevraždu. A během asi 24 hodin proběhlo tolik komunikačních failů na Facebooku a na Twitteru, že Dan dočekal, prostě z toho udělal úžasný článek, dá se z něho čerpat doteď a jako jeden takový modelový příklad, Renault dal tweet, že Iveta Bartošová jezdila v takovém a v takovém autě. Jo. A dali tam prostě hashtag. A myslím, že Iveta nebo tak nějak. No tak samozřejmě jako jo, je to strašně cool, že jo, ale jako na ní se sesypala úplně neuvěřitelná masa lidí a hrozně za to kritizovala. Zase na druhou stranu přiznejme si, Čechy utáhnete na blbou koblihu a jim úplně jedno, jako jací jste. V České republice si nepamatuju, že by nějaká značka byla úplně bojkotovaná za svoji komunikaci. Možná budete vědět? Ne. Když to převedu na zahraničí, jestli si vybavíte třeba KitKat, nebo ty jejich orangutaní prsty, nebo něco podobného, nebo prostě Greenpeace teďka hodně jde po šelu, že jo. A ty značky těm značkám úplně neuvěřitelně klesají akcie a ta komunikace ani na těch sociálních sítích prostě nejde. A to oni nevyužívají jako cizí smrt, ale využívá to Greenpeace proti nim. Nestěžujte si v komunikaci. Pokud jste firma, něco se vám nedaří, fakt si nestěžujte. Tohleto, pokud někdo znáte HIMIM, tímhletím heslem já se jako řídím i v osobním životě prostě. Když jste smutní, tak prostě přestaňte být smutní a buďte prostě jako úžasní, buďte skvělí. Pokud jako firma řešíte nějakou krizi, tak ji neřešte s lidmi. Jako ono je hrozně fajn, že tam máte skvělou komunitu, která u vás nakupuje. Jste třeba pro ty fanoušky Love Brand, ale je vůbec nezajímá, že se vám ztratil, nevím, firemní králíček, to by možná jako zasáhlo. Ale vůbec si nezajímá to, že vám poklesly prodeje. Nebo že se vám nechytl na trhu nějaký produkt. Jo, vy to můžete otočit. Ve chvíli, kdy vám něco nefunguje, tak se prostě zeptejte na feedback. Sami víte, pokud komunikujete na sociálních sítích nebo vůbec jakoby na Facebooku, že když se lidi zeptáte na názor, takže ten post má daleko víc komentářů, než když se jich zeptáte, jestli mají radši Spartu nebo Slávii. Souboje. Versus posty. Já to prostě říkám pek, na každém školení, každé firmě, v každé značce nebo každé firmy se najde něco, co se může jakoby mezi sebou soutěžit.
jenom upozorňuji, tohle to vůbec se jakoby netýká výkonnostního marketingu, teďka zapomeňte na jakýkoliv prodeje. Tohle to se fakt týká jenom posilování té komunity, prostě vyloženě jenom brandu. Ve chvíli, kdy dáte soutěžit, jestli Praha nebo Brno, což je jako velice oblíbený post a vidím ho třeba dvakrát, třikrát do měsíce, taky to docela funguje u vysokých škol, no tak můžete samozřejmě si rejpnout do konkurence. Nevím, jestli jste teďka zaznamenali, jestli třeba na Facebooku sledujete marketing.cz, ten portál studentský pod FSV, tak oni tam dost často dávají nějaké komunikační faily taky z Facebooku. Teď se tam objevil Fernet, který měl jakoby ten vizuál a v pozadí byl ten Jäger, že jo? Tak to mě jako velice pobavilo. Využijte prostě toho, že lidi strašně rádi jakoby říkají, co je lepší. Hrozně rádi, jako strašně jsou soutěživí. Myslím si, že kdybychom teď udělali třeba takový jako malej souboj, někdo z vás tady na Facebook, pokud máte třeba firemní daly, jestli prostě dneska vyhrajou Češi nebo Lotyši, komu víc fandíte, tak ten post bude mít neuvěřitelný dosah. Prostě lidi si tam půjdou tipnout, jak to vlastně dopadne. K tomu se dostanu, jo, dostaneš bonbon? Yep. Já neumím házet, já se omlouvám. Jo, no jo, je to pravda. Přežili cestu z Brna, takže jako dobrý. Tohle je slide sám o sobě. Prostě miminka vám zaberou jako vždycky. Ideálně je, pokud jsou to vaše firemní miminka. To je prostě úplně nejvíc, když se jako narodí vaší recepční mimino a ona je ochotná se tam jako vyfotit. A to je zase, když se vrátím k té jedničce, pokud chce, jo. Pokud nechce, tak nestahujte z jejího osobního profilu fotku z porodnice, jo. To fakt ne. Ale tohle to zabere. Já jsem se třeba u jednoho klienta strašně dlouho jako trápila, co tam mám dávat prostě v neděli. To je takový jako den, byl to portál prohlídání dětí a já jsem tam hodila podobnou fotku a jenom jsem tam napsala jako krásnou noc vám při hlídačky.cz. Jo. A ten post měl asi tak o 434, myslím, že přesně procent víc lajků a sdílení, než když jim tam prostě napíšete, že nějaká speciální slova na hlídání dětí. Prostě mimina fungují. Prosím? Ne. I na chlapy. Vy jste se divil, tak jako když máte komunitu, jako ono celkově ženský jsou na Facebooku daleko víc aktivnější než chlapy. Pokud teda vyloženě nejste nějaká firma jenom jako s cílovkou mužskou, ale pokud je ta cílovka namixovaná, tak většinou jsou aktivnější ženský. Tohle to je přesně to, o čem jsem mluvila. Vy musíte nějakým způsobem jako pouštět ty lidi do zákulisí té firmy, už jenom proto, že vaši zaměstnanci by si teoreticky jako měli stát za tím, co děláte. Pokud si za tím nestojí, tak je asi něco špatně a ten problém hledejte jinde. Ale je jenom na vás, co ukážete. A je jenom na vás, jak si ty hranice postavíte. Běžte do detailu. Ukažte něco, co vás odlišuje a může to být úplně jako obyčejná maličkost. Může to být prostě něco speciálního, co máte pro svoje zaměstnance jakoby ve firmě. Je to zase něco, čím vydáváte těm lidem najevo, že si jako vážíte lidi celkově. A prostě jako přiznejme si, Facebook není o tom, že firmy vám tam dávají slevy a vy jim to žerete. Ty lidi se tam chodí bavit, ty lidi tam chodí za zábavou. Tohle to všechno se týká jenom toho infotainmentu. Vůbec tam nejde o to, že tohle je třeba nějakých, já nevím, zhruba vždycky říkám 60 až 70% obsahu na těch firemních stránkách by mělo být to, ten infotainment. Takže posunujte svoje hranice, nebojte se být originální. No a to je tohle to právě, na co se ptal. Češi jsou jako neuvěřitelně nacionalističtí ve chvíli, kdy vyhráváme něco. Mistrovství světa v hokeji teďka bude ještě nejvíc v České republice, jsem se dozvěděla. Boží. Jako já se na to strašně těším, protože až budou Češi vyhrávat, tak to bude zase neuvěřitelně jako posilující posty, protože dneska nevím, je tady někdo, kdo vůbec jako nekouká na hokej, kdo tomu jako pe... Vůbec. A ani v době, jako, kdy prostě Nagano 98, ta zlatá medaile, když jste to jako neprožívali. Tohle je strašně jako zajímavý fenomén a já jsem si toho všimla
A je úplně jedno, za jakou firmu komunikujete. Vy můžete prodávat úplně cokoliv. A ve chvíli, kdy třeba Martina Sáblíková, anebo teďka to bylo dobré vidět s tím biatlonem, byla zeď zahlcená, všechny firmy gratulovaly, jak je prostě podporují, jak je to jako úplně hrozně boží. Takže to je vždycky taková jako dobrá sezóna toho, když se něco takového děje a Češi jsou tam úspěšní. Kde vůbec jakoby hledat, kromě toho vizuálního obsahu, nějaký ten textový obsah? Nestyďte se ve chvíli, kdy jako jste ve firmě a třeba úplně nejste vyloženě, jak to říct, spisovatele. Nestýjte se to prostě přiznat a někoho si na to najmout. Na tom vůbec není nic jako špatného. Protože dneska, pokud nezaujmete i tím textovým statusem, tak je to jako špatně a toho člověka, který se vám o to stará, byste měli vyměnit. Teď vůbec nemluvím o nějakým správcovství, teď jde opravdu vyloženě o ten obsah. To je jako prostě tak. Pokud se budete ucházet třeba někdy o práci nebo budete někomu řešit firemní stránku, nebojte se třeba přiznat, že píšete básničky. Je tady někdo, kdo píše básničky? Kromě Aničky, ty se nehlaš, o tobě to vím. Kdo si píše třeba deník? Kdo píše povídky? Články neodborný do časopisu? Tak moc vás... Neodborný, Pavle. Píšeš neodborný? Super. Já o tobě čtu jenom ty odborný, tak nevím. Hledejte inspiraci třeba v knihovnách. Dneska to není moc moderní, jako listovat knížkama, nebo jako sahat vůbec na papír. Dneska všechno máte pocit, jako, že byste tak, jako je to pravda, že jo? Dneska jako, když potkáte někoho s knížkou, tak si myslíte, že to je asi nějaký jako vyloženě knihomol nebo studentík. Asi bych řekla, že třeba takových 80% obsahu, které já tvořím, tvořím proto a tvořím ho prostě každý den pro několik klientů, tak protože mám načteno a že pořád čtu a můžete si vzít jednu knížku nejoblíbenější z dětství a něco z toho vytáhnout. Ono to prostě funguje. Ty lidi to dost často znají, aniž by to přiznali. Buďte trošku špioni a podívejte se, co dělá konkurence a jestli jim to funguje, tak to prostě okopírujte. Jako nemůžete samozřejmě úplně kompletně, jo. To třeba dost často dělá, že jo, Pepsi a Coca-Cola si dost jako hrajou se stejnýma postama. Ale jako to je úplný základ, jako nehledejte v tom žádnou vědu, protože tu vědu tam jako nenajdete. Je to všechno o tom, využít toho základního, to, co máte okolo sebe. Takže koukejte okolo sebe a když vás něco napadne a přijde vám to zajímavý, tak si to někam zapište. Já třeba jako mám vždycky sebou nějaký blok nebo diář a tušku, dost často nemám papír, takže potom hledám v peněžence staré účtenky a podobně, nebo si to třeba píšu na ruku, když mě něco zaujme. A je to docela dobrý, protože z toho se jako velice dobře tvoří ten obsah. Takže nemusíte být ani jako copywriter, já nevím co všechno, abyste dělali dobrý obsah na svou firemní stránku. V tomhletom jsem jako dost nemilosrdná. A je teda pravda, že se mi jako taky stalo pár failů, že jsem zveřejnila nějakou jako grafiku, kde byla chyba. Což ještě navíc, já mám jako vystudovaný český jazyk, jo? Takže o to je to vždycky horší. Ale jako bude se vám to stávat, ono na to potom prostě úplně jednoduše zareagujete, jo, prostě tvůrce je idiot, už jsme mu poslali pravidla českého pravopisu, nebo koupili jsme mu kurz jako správného psaní českého jazyka a tak. Ale úplně jako vždycky, no nějaký obsah, nějaký tam napište. No tak prosím, dávejte si pozor, dneska už ty posty jdou editovat, pokud si je teda nezasponzorujete, tak to už vám potom jako nikdo nepovolí, ale zkuste to hlídat. Prosím vás o to. To je taková jako spíš prosba. Facebook, Twitter. Dneska české firmy velice málo. Vím o firmách, které vstupují třeba i na Instagram, Pinterest. Řekla bych, že většina z nich asi pořád je na Facebooku. Facebook je fenomén. Ještě pořád v České republice se trošku jako posunuje. Nicméně taky se to trošku mění. Firmy k tomu přidávají Twitter, začíná jim to fungovat, vidí, že to opravdu jede dobře. Jako asi největším příkladem komunikace na sociálních sítích bych dala Martinu z Český. Tam to mají zmáknutý, anebo Zoot teda teďka. Takže Facebook, Twitter, Instagram a úplně perfektně jim to valí. Občas se setkám i s někým, kdo si třeba jako zaplatí školení, že jim někdo dost často třeba z agentury nebo nějaký rádoby facebookový expert něco poradil a jim to jako nefunguje a oni prostě vidí, že ten Facebook pro ně absolutně nemá význam a chtějí třeba, jako, abych jako jim to nějakým způsobem rozjela. A teď vy vidíte, že tam mají 20 000 fanoušků, to potom ve statistikách zjistíte, že první tři pozice v zemích je Indie, Bangladeš a Čína.
což se stává teda docela často. Teď je pravda, jestli máte nějakou firemní stránku, tak by mě zajímalo, jestli vám někomu hodně, ale opravdu hodně klesl počet fanoušků, jak dělal Facebook tu čistku. O kolik? No a kolik, když to řekneš jakoby na čísla, protože ono 5% u něčeho je hodně a u něčeho jako málo, no. Tak to je ještě v pohodě. Pro záznam mám opakovat, že měl 1000 fanoušků a 50 mu zmizelo. Ano, ano. A pardon. A to se, ono to probíhalo jakoby nějakou delší dobu. Asi to trvalo, nevím, nějakých třeba 48 hodin, mám ten dojem, tak nějak jako delší dobu. A bohužel u některých jako stránek, u kterých jakoby taky tvořím ten obsah nebo s něčím pomáhám, tak se to stalo zpátka na sobotu. A já jsem v sobotu ráno měla 3 nepřijaté hovory od 3 jakoby klientů, kteří zděšeně z sobotu ráno vstali, uvařili si kafe, šli se podívat na tu stránku, kolik jim přibylo fanoušků. No a zrovna u těch 3 jim ubylo asi u jednoho, myslím si, že 3000, u druhého 8000 a u toho posledního 15000. A teď jako co ne. No ale byli to lidi, co využili akci, nakoupili si fanoušky za korunu před 3 roky, že jo. Takže to byla právě ta Indie a tak. No takže se jim to pročistilo. Dneska je docela těžký některým ještě pořád klientům vysvětlit, že jako kvantita není lepší než kvalita, že prostě je lepší mít míň fanoušků. Musím teda říct, že se to jako docela ta situace zlepšuje, ale ještě pořád ne. Takže kdy zamávat a říct, jako, že ne, nechci sociální sítě. Když na to nemáte čas, prostě pokud si nemůžete dovolit ještě navíc, platit někoho externě, kdo vám to bude spravovat. Tak jako proč? Všichni si myslí, že Facebook je zadarmo, není to pravda. Zaprvé vůbec jakoby nějaký ten obsah tvoření, vyhodnocování, to není tak, že tam sem tam něco postnete a ono vám to bude fungovat. Dneska je to tak složitý, že jako u některých stránek strávím třeba denně 4-5 hodin a jako dívám se, jak co reaguje. Teďka jsem spustila docela zajímavý pokus, to jeden klient mi vyšel velice vstříc, už bývalý teda. Ne, ale to proto, že jsem se vrátila do té agentury, jo, jsem to úplně s tím nesouviselo, ale... Mě inspiroval jeden článek ze zahraničního blogu, kde nějaký člověk jakoby psal, že na svojí osobní, nebo na svojí jakoby firemní stránce, ale jako on má osobní brand, tak ten stejný příspěvek dává denně 20krát. On tam má asi 60 000 fanoušků, jo. A že ten stejný obsah dává 20krát denně, jenom to skrývá na té timeline, aby to tam nebylo za sebou. Jsem říkala, tak já to chci jako zkusit. No, ono to jako funguje. Ne 20krát. Zkoušela jsem dávat během 14 dnů jeden příspěvek vždycky 4krát denně. No, jsem tam byla nějaká negativní reakce, že třeba to někdo skryl, ale to bylo jako v řádu jednotek. Ale ten organický dosah u toho příspěvku dohromady, a to byly většinou prodejní příspěvky, jo, koťátka a zvířátka a podobně, tak to tam jako nedávejte víckrát. Ale nějaký takový ten důležitý, co třeba potřebujete dostat k hodně lidem a nechcete za to platit, tak to fakt otestujte, ono to funguje. Ten organický dosah se tam potom zvedl třeba 5násobně. No a pokud vám to nefunguje, tak prostě běžte pryč. Jako některým klientům je docela těžký vysvětlit, protože oni do toho dali nějaký peníze, zaplatili si konzultanty, zaplatili si facebookový experty. Mě strašně jako baví, když někdo řekne, že stačí jako dělat jenom reklamu a že žádný obsah na tu firemní stránku vlastně dávat nemusíte a že vám to jako stejně bude fungovat. No tak samozřejmě, že to není pravda, že jo. Já jako reklamám až tak neholduji a hlavně nedělám je tolik, abych mohla říct, že jsem jako expert na facebookovou reklamu. Zabývám se hlavně tím contentem a krizovou komunikací, takže prostě, když vám to nefunguje bez těch reklam a do těch reklam nechcete investovat, tak prostě odejděte. Protože pak se vám může stát, že místo toho, abyste měli jako dobře zavedený podnik, tak tam budete mít mrtvý fanoušky, ta komunita nebude pracovat a vám to bude úplně k ničemu. Budete naštvaní, že vám to nefunguje. A budete naštvaní možná na toho externistu, který vám to spravuje. Možná budete naštvaní na sebe. Ale v žádném případě jako není to ostuda odejít z toho Facebooku. Je tady někdo, kdo si třeba zrušil firemní stránku? Vážně, nikdo jste nikdy nezrušil? Jo? A proč?
Ne, jako děkuju, já prostě jsem zastánce toho, že pokud na tom Facebook jako nemáte tu cílovku a vidíte, že vám to nefunguje, tak prostě běžte pryč, jako. Facebook to je to stejné, jako když vám nefungují tištěný letáky nebo billboardy, taky to nebudete dělat pořád dokola, jenom protože to dělají všichni okolo. A dneska, jako když si vezmu to velký spektrum firem a i jako různých i značek, jenom, který jako byly na Facebooku jenom fakt kvůli té komunitě, tak 99% z nich mi řeklo, že šli na Facebook, protože jsou tam všichni. Protože tam jako je i tam jejich konkurence. To je prostě hrozná blbost, která se táhne jako delší dobu. Máme docela dost času, já jsem to teda tak jako plánovala, protože jsem i avizovala, že budu odpovídat na všechno, co se týká Facebooku a jakoby mojí práce. Protože se mi to dost i osvědčilo, co se týče třeba nějakých konzultací a školení, že je potřeba řešit nějaký reální problémy. Je prostě, když vám zrovna něco nefunguje, máte nějakou jako specifickou stránku, takže se klidně ptejte. Mám právo veta na 3 dotazy, ale jsem se rozhodla, tady mám hrozně bonbonu, tak budu asi odpovídat na všechno. A jestli máte někdo rád sladký, tak se ani ptát nemusíte, pak si tady vemte. Takže se klidně ptejte, jestli se chcete ptát. Ano, ano. No, úplně ten totožný text, když je bez obrázku a s obrázkem. To já třeba jako osobně nedělám, protože když je obrázek, tak tomu dávám trošku jiný text, než když tvořím text jenom samostatně. Nicméně, jako když by to takhle někdo dělal, tak typuju, že u těch obrázků no to tak všeobecně bývá, že u obrázku bývá víc těch interakcí jakoby lajků, anebo těch shareů, a oproti tomu, když je jenom text, tak je tam spíš více komentářů. Takže když máte třeba problémy jako rozmluvit, tak to samozřejmě jde, jsou nějaké určité otázky, teda nepožívají ty otázky, na které se dá odpovědět ano nebo ne. To je jako hrozný, to vám nikdo neodpoví, ale takhle bych řekla, že úspěšnější bude určitě ten obrázek. Ono celkově ty obrázky jakoby zaujmou víc a i v tom feedu, když to někdo projíždí třeba na smartphonu. Teď někdo se tady hlásil? Jak se řeší autorský práva? No jasně, tak jako, ty ho můžeš buď sdílet přímo z té stránky, což je ale jako hloupost, že? Protože zase funguje to tam trošku jinak, když to sdílíš, vidí to méně lidí, pomáháš té druhé firmě, takže pokud to není vyloženě něco jako fakt úžasného, jako třeba, že někdo vyhrál něco a sdílíš něco z nějakých, od nějakých médií, tak je samozřejmě potřeba dohledat autora toho obrázku, ale doporučuji to jako úplně nepoužívat cizí. Ono většinou jako firmy to mají obrandovaný, takže to stejně jako by dělat nebudeš. Můžeš to okopírovat. Můžeš prostě ten nápad vzít a vyrobit ho sama. Já třeba používám online aplikaci Canva. Canva.com je to rozšíření, teda funguje to jenom na Chromu. A tam dokážeš vytvořit jako úplně perfektní obrázek třeba během 10 minut. Navíc Canva už ti nabízí přímo šablonu na facebookový post rozměrově. Je tam i facebookový cover a další. A je to super. Máš tam free nějaký šablony, nějaký textové šablony, nějaký pozadí a tak. Takže to jako rozhodně doporučuji využívat. Já jsem totiž zjistila, že spousta klientů jako chce obsah, ale není ochotná platit tisíce za grafiku. Což je vcelku pochopitelný, protože ten obrázek jim tam visí třeba 20 minut v tom feedu, lidi to přijedou, nereagují na to. Takže už je pravda, že zpětně, jako když to vyhodnocuju, tak je lepší používat třeba memy, ty jako fungují. Tam se někdo hlásil? Ano, tam. Jestli mám tipy na komunikaci s hejtrama. Já dělám už 17 měsíců komunikaci na sociálních sítích pro stranu Zelených, takže já bych o to možná mohla napsat jako knížku. Jo? Hejtři, já jim mám jako ve své podstatě hrozně ráda, i troly. Mě to jako s nima strašně baví, kdyby mi to nebavilo, bych to nemohla dělat. Je pravda, že při některých už jakoby reakcích si začínám jako přemýšlet, jestli ta práce, kterou dělám, má vůbec smysl, protože když vám třeba někdo vyhrožuje smrtí a tak, tak to není úplně jako příjemný.
A nicméně na hejtry platí, pokud vás někdo za něco kritizuje, a i když neoprávněně, vždycky se omluvte. Jako ve chvíli, kdy se omluvíte, tak ten člověk nemá absolutně žádný relevantní důvod to řešit dál. Další možnost je, pokud je to fakt hejtr, jako že je to někdo, kdo je třeba rozčilený, protože jste fakt něco pokazili, tak tu komunikaci převeďte do soukromí zprávy. Odveďte to prostě z toho veřejného prostoru do soukromí konverzace, anebo mu nabídněte, ať vám do soukromí zprávy na sebe pošle e-mail a pošlete tam někoho, kdo se stará o péči se zákazníky. Pokud je to hejtr, který chodí a vyloženě pořád si stěžuje na to stejný, tak ho zabanujte. Dejte mu 2-3 upozornění a pak ho zabanujte. Jako ty lidi prostě buď se sklidní a časem ho zase jakoby pustíte zpátky, a nebo nejsou to lidi, který tam chcete. A pokud jsou to trolové, kteří vám chodí jako do těch diskuzí to vyloženě rozbíjet, tak ignorovat a nebo je taky trolit. To třeba jako hrozně pomáhá, já vždycky říkám jeden takový krásný příklad, když jsme komunikovali tenkrát nějaký hate free day právě se zelenýma, něco o menšinách a někdo tam, nějaký ten oblíbený můj troll tam napsal, no vy jste neskutečně hnusný. A já jsem na to odpověděla, vy jste skutečně krásný. A tím jsem to utla, ten člověk už dál jako nereagoval. A navíc ten můj komentář měl víc lajků, že jo, potom. Ono jako musíte být taky trošku narcista, když děláte ty sociální sítě, ale o tom. Jo, potom já se omlouvám, nestíhám házet bonbony, ale jak jste viděli, já moc neumím házet, takže si potom vemte. Ano, kdo další? Jasně. Jo, jak pracuju s obsahem na různých sociálních sítích? No, jsou jenom 2 klienti, pro který jsem řešila jakoby víc sociálních sítí a úplně jinou komunikaci dávám na Twitter, jinou na Instagram a jinou na Facebook. Úplně, ale úplně jakoby jinou. Je to i z toho důvodu, jakoby sleduju, ono u některých těch firem nebo značek se dá vypozorovat, kde jaká cílovka jakoby je. A je fakt, že třeba na Twitteru řeším spíš brandové věci a firemní věci a na Facebooku ty lidi spíš bavím. No a Instagram beru spíš jako nějaké propojení na Facebook, že dost často z toho tahám nějaké fotky, ať už od lidí, že prostě jim řeknu, hej, jsme na Instagramu, hoďte tam tady ten hashtag a pak to využiju na Facebooku. Takže si tak ty fanoušky pinkám trošku Facebook, Instagram, ale na Twitteru to úplně odděluju a Google+. Tam většinou, když už to někdo chce, tak jako dávám úplně to stejné jako na Facebook. Tam to moc neřeším. Ano. Jo. Můj názor na sociální sítě v České republice. No já... Jasně. Já jsem poslední dobou zjistila, že mám asi nejradši Twitter, teď, aktuálně. Facebook beru už jako zhromaždiště jakoby odpadu a strašně jako informačního odpadu. Dost často si někoho přidám do přátel nebo prostě zalajkuju nějakou stránku a přestanu to sledovat, protože mi přijde, že na Facebook dneska bohužel už jako fakt chodí všichni a dávají tam s prominutím sračky. Jo. Ať už jsou to lidi, nebo jsou to firmy, pokud prostě ta firma už občas jakoby neví, co by tam dala, tak tam prostě něco dá. A dá tam prostě něco jen tak. Twitter si myslím v České republice, že zatím moc ještě se nedostal úplně do všech sfér, i když je pravda, že třeba taky Honza Tichý teďka má parádní retweety nějakých těch puberťaček, to tam píšou opravdu o všem, tak to už jako taky mi začíná trošičku vadit. Ale hlavně ten Twitter ještě se dá jakž takž ovlivnit to, co uvidíte. Na Facebooku tam to máte prostě všechno a někdo vám něco někde okomentuje a má veřejný profil a už vám to tam valí všechno. Ale pořád jako Facebook hraje prim v České republice. A to jak u lidí, tak u firem. A neočekávám, že by se to do nějakých třeba 3, 4, 5 let nějak výrazně změnilo. Spíš si myslím, že ne. A taky mám docela ráda LinkedIn, ale to už tak jako specifický. Ano. Jestli řeším časy u vydání příspěvku? Ne. Uvažuji nad tím logicky.
Jo, protože když mám cílovku maminy, třeba na mateřský, tak, nebo celkově rodiče, dneska už jsou i tatínci na mateřský, že jo, Pavle? Nebo na rodičovský. Tak uvažuji, jakoby, kdy ty děti třeba chodí spát. A dost často pozoruju, jak jsou ti fanoušci aktivní. Ono to všechno v těch přehledech jako najdeš. A důležité je s tím trošku pracovat, ale to, jak jsem říkala, když je něco jakoby důležitýho, tak to fakt klidně dám 4x za den. Ale neřeším to, spíš se vždycky jakoby vzhledem i k té cílovce a i k tomu produktu. Mně se třeba strašně líbilo, když jeden energetický nápoj dával některý posty prostě v 11 o půlnoci v noci. Ani mě úplně neuvěřitelný jako reakce. Protože samozřejmě ty lidi, kteří jsou v tu dobu online, tak ještě buď makaj, anebo jsou třeba na noční v práci a jako makaj doopravdy, ne, že jenom jako dělají, že makaj. A nebo jsou to třeba taky hodně maminky na mateřský čekají, že než se to dítě zbudí kolem, nevím, kolik se budí, třeba kolem půlnoci jedné, tak jsou jako nejaktivnější. Ale je to i tím, že já hodně pozoruju ty přátelé, který mám já a z toho odvozu, jak se kdo chová. Co nedoporučuju teď aktuálně dávat posty třeba v 5 ráno, v 6, to se úplně jako moc tam nehýbe. Ono, když se podíváš do těch přehledů, je tam taková ta obrácená velryba. Zase na druhou stranu, jak se říká, že mezi 6 a 8, já třeba teď aktuálně dávám posty spíš až po 8 večer, kolem 9 třeba. Tam ty lidi už jsou takový jako akčnější trošičku, no. No. Jasně. Jestli používám nějakou aplikaci na správu sociálních sítí, teď momentálně jako ne. Jako, když jsem byla na volné noze, tak jsem to nepoužívala vůbec a ten obsah buď jsem si plánovala jenom přes Facebook, co umožňuje, anebo jsem to tam dávala v reálném čase, protože někdy to jakoby bylo potřeba, když jsem řešila hodně aktuální věci, takže nepoužívám, ale co vím, tak jako asi bych doporučila možná i pár, jako se kterými mám dobré zkušenosti, ale vždycky je to o tom si to asi odzkoušet. Já nejsem úplně takový příznivce, že bych řekla, používejte tohle, je to nejlepší, jako když někdo otestuje všechny, tak OK, ale vždycky jako vyzkoušet to. Tak já nejdřív dám tady slečně prostor. Jo. Ano. Nahota na Facebooku, to zrovna ten bod byl myšlený, jakoby odhalit jako se ta značka, jo, ta historie. Vůbec jakoby to takový, to, ono se tomu říká strašně jako oblíbený slovo zákulisí, ale zase musíte si nastavit ty hranice, kam až je chcete pustit, protože vy je nechcete pustit to, že máte někde prostě něco někde špinavého, nebo že vám plesní výkus kanceláře. Vždycky jakoby vytáhněte to, co je jako super. A nahota jako taková, já to nemám ráda. Já fakt tady pro tohle to nejsem a pokud neděláte zrovna fekal marketing na Facebooku, a tak to fakt nepoužívejte, prosím o to. No jasně, že sex prodává, ale když to jako nebude, to je vždycky takový trošku jakoby morální hranice. Já nemám vůbec ráda jakoby sexismus, mě teda někteří považují za hroznou feministku, já nevím, co všechno. Prostě nemyslím si, že ženský nebo mužský tělo by se mělo zobrazovat nějak, jenom aby se prodali, nevím, ponožky, nebo abyste prodala plastový okna na billboardu tím, že tam stojí prostě ženská podprsence. Nemám to ráda a myslím si, že to na Facebook nepatří a že to tu společnost hrozně kazí. Já jsem taková trošku moralistka, ale... No, ti, co to neberou, tak pro ně nechci jako dělat, no. V tomhle tom jsem byla docela zásadová. Ano, takže já to jdu do záznamu. Byli na Ampéru, což je veletrh na brněnském výstavišti, byli tam dva chlapy a měli tam holku.
Ale jo, jako já neříkám, že to jako nefunguje, jo. Já taky občas využiju toho, že jsem ženská, jako tak, myslím si, že to je úplně normální, jo, ale já jsem třeba v životě nenatankovala na benzínce, já vždycky přijdu a dělám jako dámu v nesnázích, protože mě prostě hrozně smrdí benzín a nerada to tam jako to, takže jako jo, proč ne, ale nesmí to být jako prvoplánový, nesmíte poslat prostě holku v kraťáskách, jako ampér, já jsem tam byla loni kvůli nějakému jako jinému klientovi a když jsem viděla některé ty hostesky, tak jsem si říkala, tyjo, hustý, no, kdyby vás viděla maminka nebo babička, jako jo. Já vím, oni dneska některé holky mají pocit, že jako to, že jsou hezký, takže jim hrozně moc vydělá peněz, že jim to pomůže třeba v kariéře modelky, budou slavný jako Tereza Maxová, ale tohle už je asi fakt jakoby na té firmě, na té firemní politice spíš. A ono se to dost často promítá právě z toho, jakou máte firemní politiku, potom i do té komunikace na Facebook, takže tím, že já takovýhle klienty jsem vždycky jako řekla, že nechci, nebo jsem se aspoň snažila přesvědčit, že to tak nemají dělat a proč. A když jako nechtěli, tak jsem to nechtěla dělat, no. Protože stejně, jako abych to neuměla tak procítit prostě, no asi. A máte jako tak dobrý produkty, že k tomu nepotřebujete ženský třeba? Zkusili jste se na ty... Ne, pardon, to už nebudeme tady řešit. Jasně. Tak on veletrh je trošku něco jiného. I když je fakt, že to docela kopíruje ten Facebook, že tam to hrozně moc a vy chcete nějak jako zaujmout. OK, tahle ta asociace je docela dobrá, ale mi se to nelíbí osobně. Soutěže o věcní ceny. Soutěže na Facebooku vůbec to je jako velký fenomén. Já jsem se nedávno potkala se soutěžní mafí, jenom takovou jako dovětek, bylo to paráda. Soutěže teďka od té doby, co jdou dělat na zdi, tak vždycky doporučuji mít pravidla, mít to zkrácený v tom soutěžním postu a hlavně Facebook vám přímo zakazuje, abyste ty lidi kontaktovali prostřednictvím Facebooku. Takže vždycky posílejte na nějakou externí mailovou adresu, třeba soutěž@ jako vašefirma.cz. Věcní ceny. Já jsem slyšela některé věci, jako že třeba nesmíte, že budete vybírat losem, protože to podléhá prý loterijnímu zákonu a musíte to nahlašovat 14 dní dopředu takovou soutěž. Takže vždycky je dobrý třeba říct, že prostě porota nebo náš pan ředitel vybere ten nejvtipnější a ten to jakoby dostane. Těch soutěží je mraky a ty lidi se na vás jakoby nenaštvou. Co doporučuji nikdy nepoužívat? Jo, ještě důležitá zásada, nesmíte je vybízet k tomu, aby sdíleli. To taky Facebook zakazuje. Můžou lajkovat, můžou komentovat. No a když dáte popud k tomu, že nejlajkovanější komentář tu cenu dostane, tak se připravte na to, že ty komentáře budou mít za půl hodiny některý třeba až 1500 lajků a když se na to podíváte, tak to budou lidi z Ruska a prostě z východu a tak. Oni existují ty soutěžní mafie, a chodí si takhle vzájemně si jako klikat a pak to prodávají třeba na aukru ty věcní ceny. No ale ne 1500 lajků jako fanoušku, jako 1500 jako komentáře. A proč, no tak, když je tam hodnotná cena, hele, zase... No, jako jasně, no, jako jo, ale zase když dáváš nějakou soutěž na Facebook, tak když po nich chceš něco udělat jako hrozně primitivního, tak jim nebudeš dávat jeho cenu, musí to mít vždycky jakoby v nějakým poměru. Tohle to se jako občas stane, že firmy mají navíc nějaký tablety z nějaký offline akce, tak se rozhodnou, že budou soutěžit o tablet a řeknou, tak a kdo napíše prostě nejsprostší slovo do komentáře, tak jako dostane tablet, jo. Tak jako jasně, že to funguje a ten příspěvek bude mít organický dosah, úplně neuvěřitelný, jako svým způsobem to pomůže, ale taky to není jako něco, co bych úplně doporučovala. Ale jo, máš pravdu, můžeš si to koupit takhle. 5 minut. Tak ještě se ptej, ano. Právě ta zeď je zahlcená spoustu.
Jasně, takže jako když máš nějaký opravdu důležitý ten post, tak aby se dostal k co... No, no jasně, no. To tak jako bohužel je při Facebook, přece jenom potřebuje nějak vydělávat, on vydělává na reklamách, že jo. Ale zase já jsem docela jako příznivce podporovaných příspěvků, myslím si, že to není vůbec špatně. Naopak to jako většinou doporučuji, pokud ten budget na to je, a to nemusí být velký částky, to prostě ten post podpoříte třeba 100, 120 korunama a jako ten dosah je neuvěřitelný a dost často se to třeba dostane i jako mimo tu vaši komunitní bublinu. Takže jako jo, ale ne každý na to má peníze, takže potom je třeba samozřejmě potřeba jako víc pracovat. Samozřejmě vždycky je výhoda, když máte peníze na to, si zaplatíte sponzorované příspěvky. Jo, jenom... No, většinou jo, pokud teda nemáte vyloženě nějakou stránku, která je fakt komunitní a ty lidi jsou tam navyklí chodit si povídat a ta stránka žije. A teď jsem zapomněla, co jsem chtěla říct. Ale to nevadí, si možná vzpomenu. Tak ještě nějaký dotaz, máme asi 2 minuty. Ano. Jo, jak argumentovat klientovi, který chce po vás hodně fanoušků. No, já se s ním vždycky sednu, ukážu mu ten přehled a ukážu mu prostě to, jaký fanoušky tam má a jestli se to zhoduje s jeho cílovkou. Občas se setkám s tím, že ti klienti třeba vůbec nemají vytvořený persony, neví, kdo je jejich cílová skupina. Takže já jdu spíš jakoby ještě víc do hloubky do toho marketingu vůbec, proč by měli cílit na tyhle ty lidi a proč ne na další. A ve chvíli, kdy tam třeba některá stránka, kterou jako přebírám a vidím, že tam, že to je lokální podnik třeba ze Zlína a oni mají jako největší počet fanoušků z Prahy, říkám, a oni za váma jezdí ti Pražáci? Oni řeknou, no nejezdí, říkám, no a proč je tam teda chcete? No protože my máme jako víc lajků, říkám, no ale... A teď jim začnu vysvětlovat, čím víc lajků, tím víc musíte dávat obsahu, docela dobře zabere, tím víc do toho musíte dávat peněz. To je jako docela solidní argument. A chce to čas, chce to si s nima sednout, to vůbec jim to nějak jakoby víc vysvětlit, ale jako jde to. Někdy je taky dobrý je odkázat, což je zajímavý, že někteří majitelé českým firem víc slyší, než na někoho z oboru z České republiky ze zahraničí, takže už mám uložený nějaký odkazy na anglické články nebo americké články a pošlu jim to a ani jako si to tam potvrdí, že teda v Americe to tak je. Takže to asi bude i u nás. Tak jo, tak já vám moc děkuju za pozornost, za dotazy, pojďte si pro bombony.